Čili taková je naše důstojnost. Such is our dignity. Čili my už zde máme ten Boží život. We have this God's life already here. Když vírou přijímáme Ježíše. When we receive by faith Jesus Christ. Tady na zahradě máte 3 krásné a vysoké tyto sosny. On the garden here you have 3 big trees. Možná před 70 lety z malinkého zrníčka sosnového, maybe 70 years ago from a small seed, postupně vyrostla ta veliká sosna. Gradually grow up such big tree. Čili v tom malém zrníčku už byl ukrytý ten veliký strom, který dneska vidíme. In this little seed there was already hidden that big tree which we can see now. Skrze víru už zde máme život věčný. We through faith have this eternal life already here. Boží slovo říká, že těm, kdo má Syna Božího, má život věčný. God's word says, who has the Son of God has eternal life. Ne, že bude mít. Not that he will have. Bude mít ho v plnosti. He will have it in fullness. Ale už teď ho má. But already here and now he has it. Či kdo má Syna, má život věčný. Who has the Son has eternal life. Už teď. Already now. Kdyby někdo zbudil o půlnoci, že má život věčný. If somebody woke me up in the midnight and asked me, do you have eternal life? No já nevím, to se uvidí až po smrti. I don't know, I will see after my death. To je špatná odpověď. It is a bad answer. Ty už ho nyní máš. You have it already now. Jak to víš? How can you know it? Boží slovo ti to říká. God's word says it to you. Jistě, cítíš to, you can feel it or not. To můžeš cítit. You can feel it. To může tak pocítit. God can grant it to you that you would feel it. V jednom okamžiku Bůh ti dá světlo, že to budeš vnímat, to tajemství. In one moment God can give you that you will perceive this mystery. A dokonce můžeš aj hluboce prožít. And you can even deeply experience it. Ale Bůh ti to nemusí. But God does not have to do it. A přesto máš ten život věčný. And although you have this eternal life. Další, ten život věčný, to není, jak jsme pověděli, to není jenom 70 nebo 100 roku života. This eternal life is not long 70 or 90 years like here on earth. To není ani milion, ani 100 milionů roku. It is neither million nor 100 million years. To je život, který nikdy neskončí. It is life which will never end. A nikdy neskončí. But it will never end. A mluvíme, že ani oko nevidělo. We say eye saw not. Ani ucho neslyšelo. And ear heard not. Co Bůh připravil těm, kteří ho milují. What God has prepared for those who love him. Kdybyste dali všechno štěstí, které jste prožili ve svém životě. If you took all happiness which you had in your life. Oddělili byste toto utrpení. You would separate it from suffering. Které kolikrát v životě je víc než toho štěstí. Which is more than the happiness in the life. Všech od svého dětství, kdy jste prožívali nějakou radost čistou, from the time of your childhood, when you had a happiness on Christmas, nebo jiná radost, kdybyste to všechno dali, to štěstí dohromady. If you put all that happiness together, tak to je když kapka proti moři. It is like a drop in comparison with the sea. Kapka proti moři. Like drop. Čili Bůh nám připravil věčné štěstí. God prepared for us eternal happiness. Po čem touží každý člověk? What is every human desiring for? Mohli bychom přijít s kamerou a s mikrofonem na ulice. We can go with camera and microphone to the streets. Mohli bychom přijít do škol. We could come to schools. A položit otázku. And ask them. Chceš být šťastný? Do you want to be happy? A další otázka. A jsi opravdu šťastný?
And next question, and are you really happy? Všichni chtějí být šťastní, All people want to be happy, ale každý to štěstí hledá jinde. but each one of them is seeking this happiness somewhere else. Jeden to štěstí hledá třeba v alkoholu, One seeks this happiness in alcohol, jeden v kariéře, another in career, jeden ho hledá prostě v nějakém možná v narkotikách, another nebo in jinde. drugs, A nakonec většinou nacházejí pravý opak. and in the end they find quite the contrary. Kolik lidí je opravdu šťastných? How many people are really happy? Můžete navštívit tam třeba, já nevím, nějaké slavné filmové hvězdy, You can visit famous film stars nebo nějaké slavné muzikanty, or famous musicians nebo nějaké slavné politiky or famous politicians a položíte otázku, jsi opravdu šťastný? and ask them, are you really happy? Alebo nějaké velké boháče. Or you can visit some rich man. Myslíte, že jsou šťastní? Do you think they are happy? Oni jsou ubožáci. They are poor. Oni ví, že i kdyby jim patřil celý svět, They know that even if they had the whole world, že šťastní budou. they will not be happy. Protože oni ví, že přijde smrt. Because they know that there will come death. A oni ví, že najednou mohou pocítit nějakou bolest And they know that one moment they will feel some pain. a zjistí, že mají například rakovinu. And they will find out that they have cancer. A je po radosti. And the joy is away. Čili vidíte, že v našem srdci je touha po štěstí. In our heart is a desire for happiness. A je možno to štěstí zde na zemi mít. Is it possible to have this happiness on the earth? A kde ono je? And where is this happiness? Ono je v Bohu. It is in God. Kdo má Božího syna, ten je šťastný. Who has the Son of God, the one is happy. I kdyby znáte možná případ o té americké ženě známé, která se nazývá Johnny, You maybe know about Johnny, která prostě možná v 17 letech skočila do bazénu. when she was 17 years old, she jumped into a swimming pool. Porušení páteře, porušení prostě krční páteře. She broke her celá byla skin ochrnutá. and she became paralyzed. To ochrnutí už trvá možná 40 roků. She is paralyzed maybe for 40 years. Čili ona je žebrákem. She is disabled. A když se jí ptali, jestli je šťastná, And when they asked her whether she is happy, že je šťastná. she said that she A is. proč je šťastná? Why is she happy? Protože má Ježíše. Because she has Jesus. Že může pro něj obětovat svůj život. Že ho může milovat. She can sacrifice for him her life, that she can love him. Že si uvědomuje, že on za ní zemřel. She knows that he died Že for on jí her, získal věčný život. that he obtained eternal life for her. Člověk může prožívat i největší utrpení. One can Ponížení. suffer greatest suffering, Ale pokud má Ježíše, humiliation. But if he has Jesus, tak je šťastný. he is happy. V Kristu máme pravé štěstí. We have true Už zde happiness na in zemi. Christ, even here on earth. Pokoj, který svět nám dát nemůže, Bůh nám dá. Peace which world cannot give us, gives us God. Představme si, že bychom měli velké váhy. Let us imagine great scales. Na těch váhách by byla na jedné straně tvoje duše. On one side would be your soul, A na druhé straně těch váh by byly všechny poklady světa. and on the other would be all treasures of the world. Teď je otázka, co má větší cenu? There is a question, what is of greater value? Ta tvoje duše, Your soul anebo všechno to bohatství světa? or all the treasures of the world? Tvoje duše má větší cenu. Your soul is of greater value. Proč? Why? Ze dvou věcí. There are two reasons. Za prvé, že tato duše nikdy neskončí, First, that the soul will never end,
Ona je věčná. It is eternal. Ten svět jednou skončí. This world will come to an end. Kdy to nevíme. When we do not know. Jestli za tisíce nebo miliony let, to nevíme. Whether within thousands or millions Ale of víme, years, jednou we do not skončí. know. But we know that once it will end. Tak jako, ale tvá duše nikdy neskončí. But your soul will never end. A dále, And next, za tu tvoji duši samotný Bůh obětoval svého jednoroděného syna. for the sake of your soul, God Himself offered His only begotten Son. Čili na té tvé duši je krev samotného Božího syna. On your soul is blood of Son of God Himself. Boží slovo říká ne zlatem ani stříbrem, God's word says, not by gold or silver, ale drahocennou krví našeho Pána Ježíše Krista jsme vykoupeni. but with the precious blood of Christ we are redeemed. Čili na tvé duši jsou vlastně je krev samotného Spasitele. On your soul is blood of the Savior Himself. On si tě vykoupil. He redeemed you. On za tebe obětoval svůj život. He sacrificed for you His life. On kvůli tobě se ponížil For your sake He a humiliated ponížil se až Himself. k smrti, Humiliated aby Himself tě unto vyrval z death, otroctví temnoty, to deliver you from the slavery z of darkness, otroctví ďábla, from the slavery of the který je devil, lhář a vrah, who is a liar and aby murderer, tě vysvobodil prostě z toho porušení té infekce hříchu, in order to make you free from the infection of sin, a aby ti dal nový život, and in order to give you eternal life, aby ti dal věčný život.